před sebou ještě téměř kompletní. To je dlouhý odpal směry. Marek Chlup chytá, ovšem bude to znamenat bod. Přínos na třetí metu je nem o malinko později než Nick Pils, který tady dobíhá na třetí metu, ale byl také mimo namýšlený terč. Holandsko tady po třetí v zápase. Tímto odpalem sebe obětovacím skává bod. Marek Chlup dobře přečetl ten nános, dostal se.